Ještě nikdy předtím si neviděl světelný meč, jako je tento. Nová Star Wars Blade Builders kolekce ti umožní dělat neskutečné množství kombinací a tvůj světelný meč nebude mít konkurenci v celé galaxii. Pak svůj meč rozeber a sestav si další. Je tu jen ve tvých rukou. Star Wars, nové světelné meče a nové Monopoly Star Wars.